Možná to pořád jim tam zapadne. Jestli nám udělají v tabulce vyjádřená, na stejný směrnic jednou část. Uvádíme hodnoty. Do závorky. A nevýrazujeme. Údajů, kde je v tabulce? To znamená, takové je jině, takže bude třeba tabulka a bude nosit jedinci, používající internet, tak je účinně, anebo teda může být potržený raději účinně. A když tam budeme porovnávat třeba věk těch jednotlivých jedinců, nebo já nevím, tak všechno bude v procentech. Ten se do závorky a bude tady v procentech, ale to bude ale ten kousal. Na všech je výraznění. Ale to procenta už ne. Někdy bude že třeba zadání tam bude před tím dokou, a tam všechno dá správně. Někdy třeba ty to tam si může být. A to je na tom součást názvu a nedává to do závorky. Ale když je tabulka třeba 5 slovců a všechno je 14%, tak to naopak 5 slovců, aby se stalo už je udali procento nebo počet, ale jako podnosky ten se a procentech. No pokud jsou údaje těch slovcích směrné jednotky různé, tak to tam musí být jako to záhodí, jo, takže důležité je tohle. Tak. Takže dále, bereme to. Záhlaví další bod. Záhlaví. To za třetí. Je buď jednoduché nebo složené. Záhlaví 2a. Jednoduché, slabé, složené. Tak a je pravda, že tabulky s jednoduchým rámovým spočet skoro nebudeme. Možná nějakou jednoduché zálohy nebudeme. Tak, protože zálohy je toto první, co se dá je tabulce. Složené zálohy, tak tohle by bylo, když by tam vynechal čáry, tak tohle by jednoduché záhledy.